To, že se dá i na Vysočině pořádat opravdové vinobraní s vinaři z Moravy, bylo na svátek svatého Václava předvedeno v Želivě. Lepší prostředí než želivský klášter se jen těžko najde. Další komentář netřeba. Moc rád vás tady přivítám. A ještě bych dodal, že vlastně hospodaříme na jednotlivá vlastně některý hodí. Produkcí pro nás by bylo málo. Na hrozně aj nakupujeme. A teraz tak na všechno. Takže ať vám mínko chutná, na zdraví. Točí se to, panové? Točí se to, chu? No, že na vína asi, ne?